Je tichá zimní noc a my se nacházíme v malé obci Pohledy. O půl jedné ráno však nad vesnicí proletí neznámé letadlo, ze kterého vyskáčou výsadkáři. Ti dopadnou na mítinu těsně za vsí a začnou se zhromažďovat. Ani jeden z nich neví, kde se nacházejí, a proto se vydají k nejbližšímu domku. Netušili ale, že byli vysazeni na německém území. Tentokrát jsme se vydali na Svitavsko, kde půjdeme po stopách posledního výsadku prvního ukrajinského frontu, který dopadl na území tehdejších Sudet. V této epizodě vám tedy detailně ukážu, jak probíhalo nahánění spojeneckých výsadků německými bezpečnostními orgány. Toto video sponzorují Hospodářské potřeby Březová nad Svitavou. Děkujeme za podporu. Příběh tragického výsadku z konce války prakticky začíná už v roce 1938, kdy v první Československé republice probíhaly poslední komunální volby. Těch se totiž za komunistickou stranu zúčastnil český Němec Gustav Schneider. Následné události však z tohoto obyčejného dělníka stvoří důstojníka Rudé armády. V první kapitole se podíváme na vznik a netypické složení výsadku, které se skládalo z českých Němců, Ukrajinců, Rusů a Bělorusů. Zmíněný Gustav Schneider se narodil 29. září 1909 v obci Hazlov u Vaše do německé rodiny. Vyučil se pletařem a brzy začal pracovat jako řadový dělník. Po ukončení povinné vojenské služby v roce 1932 vstoupil do komunistické strany Československa, se kterou kandidoval ve zmíněných komunálních volbách. V září 1938 byl mobilizován, ale po zabrání pohraničí se odebral do Prahy, odkud odešel 2. dubna 1939 do Sovětského svazu. Tam se přidal k prvnímu československému armádnímu sboru a během války byl povýšen do hodnosti kapitána. Po zařazení do 1. ukrajinského frontu v roce 1944 se poznal s dalšími uprchlými českými Němci Rudolfem Walterem a Helmutem Morchem. Společně totiž absolvovali partizánský kurz. Koncem roku 1944, když překročila sovětská vojska hranice bývalé Československé republiky, začaly být na protektorátní území vysazovány vojenské výsadky. Mezi jejich úkoly patřilo například posílení českého partizánského hnutí anebo průzkumné akce pro potřeby Rudé armády. Přibližně 18. ledna 1945 se v dobytém polském městě Řešov sešlo 10 mužů různých národností, kteří se většinou vůbec neznali. Měli společně během několika dní vytvořit jednotnou skupinu, která bude vysazena v týlu nepřítele. Skupina získala krycí název Komenský, i přestože je v některých zdrojích uváděn chybný název Borkaňuk. Šlo o poslední výsadek na české území vyslaný štábem partizánského hnutí 1. ukrajinského frontu. Velitelem skupiny se stal Gustav Schneider, politickým komisařem brněnský žid Robert Reich, velitelem štábu Ivan Čerepenko a náčelníkem zásobování Ivan Borisiuk. Dále tam byl lékař Veniamin Kolmogorcev, velitel čety Konstantin Jegorov, starší radista Nikolaj Rudov, radista Grigory Gurevič a němečtí vojní Morche a Walter. Vojáci byli vybaveni zimními vatovanými oděvy a stanovými dílci využívané jako pláštěnky či přikrývky. Ve svých batozích měli jídlo na 4 dny, baterku a balíčky první pomoci. Co se týče zbraní, tak sovětští výsadkáři standardně používali samopaly Sudájev vzor 43, pistole značky Tokarev či revolvery Nagant. Každý výsadkář byl pak dále vybaven několika ručními granáty. Skupina byla samozřejmě vybavena mapami, zdejšími penězi a zejména vysílačkami. Poslání tohoto výsadku na nepřátelském území je však dodnes obestřeno tajemstvím, jelikož k jejich plánované činnosti existuje prakticky jediný dokument, který praví: 21. ledna 1945 podle rozkazu štábu partizánského hnutí 1. ukrajinského frontu byl vyslán oddíl, aby plnil zvláštní úkoly v týlu nepřítele a byl zařazen mezi operující oddíly. Vzhledem k jejich složení se předpokládá, že výsadek měl fungovat ve smíšeném česko-německém prostředí. I přesto, že skupina později přistála na Moravsko-Třebovsku, tak se předpokládá, že měla být vysazena jinde. Na zmíněném území totiž neexistoval téměř žádný odboj ze strany německých demokratů či komunistů, jako tomu bylo v západních Čechách. Dle následných událostí je pravděpodobné, že skupina měla fungovat v příhraničním území protektorátu Čechy a Morava, nikoli přímo v Sudetech. Také se mluví o tom, že výsadek Komenský neměl fungovat samostatně, ale že měl pouze posílit známý sovětský výsadek Jermak, operující na území protektorátu od října 1944. Dle poskytnutého vybavení se lze domnívat, že výsadek měl plnit organizátorské, politické a sabotážní akce.
Žádná z těchto domněnek však nikdy nebyla potvrzena, jelikož se k jejich činnosti dochovala pouze dříve citovaná informace. Tak to tedy ke vzniku skupiny a nyní se dostáváme k samotnému výsadku na nepřátelském území. Právě se nacházím na místě, kterému se říká u Písečáku. Do těchto míst dopadl výsadek Komenský, jehož vojáci netušili, že dopadli na území obývané Němci. Tato skutečnost hned zkraje, totiž rozhodne o jejich osudu. Večer 21. ledna 1945 se celá desetičlenná skupina přesunula na letiště v Řešově. Někdy mezi 19. a 21. hodinou nasedli do dopravního letadla LI-2 a vydali se směrem na okupované Svitavsko. Během jejich letu nad okupovaným Polskem a Československem ještě nahlédneme do řad německých bezpečnostních složek, které o sovětských výsadcích věděli a také je pečlivě monitorovali. Pro tyto účely byly vytvořeny speciální služebny nazývané Warnstelle, které si vedly velmi detailní záznamy o průletech nepřátelských letadel. V noci z 21. na 22. ledna však zdejší služebna díky nepříznivému počasí žádné sovětské letadlo nezaznamenala. 22. ledna o půl jedné ráno vojáci vyskočili z letadla a dopadli do zasněžené krajiny u vrchu Písečná, severozápadně od obce Pohledy. Po rychlém zhromáždění na zmíněném místě vyslal velitel dva rusky mluvící vojáky do nedaleké vesnice, aby zjistili, kde se vlastně nachází. Vojáci došli na okraj obce, kde nalezli malý domek číslo popisné 64, který tehdy obýval 70-letý lesní dělník německé národnosti Jan Rohač. Toho vojáci vzbudili a špatnou němčinou požadovali informace o místě, kde se právě nacházeli. Dozvěděli se, že seskočili na území Sudet, které bylo obýváno z drtivé většiny německým obyvatelstvem. Poté se ho zeptali, kde se nachází protektorát a Rohač jim ukázal směrem na Rudnou. Na závěr se doptali, zdali se v Pohledech nachází německé vojsko a na to jim Rohač řekl, že je zde jednotka Volkssturmu. To byla lidová domobrana složená z místních německých obyvatel, která například střežila místní objekty nebo pomáhala rozbíjet spojenecké výsadky. Když vojáci odešli zpátky směrem k lesu, tak se Rohač odebral ke svému sousedovi Antonínu Olbertovi, kterému popsal setkání s výsadkáři. To spustilo rychlou lavinu, kdy zbudil rolníky Etzlera, Schneidera, Steinera a Prokše, kteří se začali vyzbrojovat svými loveckými zbraněmi. Tito muži vyrozuměli velitele venkovské stráže Wernera a jeho zástupce Sekvence, který poslal hlášení na četnickou stanici ve Březové nad Svitavou. Poté se vydali do vedlejší obce Horní Hinčina, kde taktéž informovali velitele venkovské stráže a starostu. Poté se vrátili zpět do Pohledu, odkud poslali zprávu na četnickou stanici v Křenově. Při rozednění se konečně dostavili k domku Jana Rohače, kde byly i přes noční sněžení stále viditelné stopy. Ty je zavedli k okraji lesa, kde nalezli 13 padáků, jeden sovětský samopal, jednu pušku a dalekohled. K tomu později uvedl velitel četnické stanice Křenov Josef Herr následující. Dva padáky se zbraněmi a materiálem leželi mimo les, dva ještě leželi v lese. Pytle v lese byly již rozvázány, což asi učinili parašutisté. Podle stop ve sněhu bylo přítomným Němcům jasné, že se výsadkáři vydali směrem do protektorátu, který jim ukázal Rohač. Mezitímco venkovská stráž prozkoumávala místo seskoku, tak uvnitř německých bezpečnostních sborů probíhalo předávání informací a příprava na protipartizánský zátah. Vzhledem k tomu, že vojáci seskočili na území tehdejšího okresu Moravská Třebová, tak celou akci řídil bezpečnostní aparát z Opavy, odkud byl o výsadku informován státní ministr Karl Hermann Frank. Opavské velení kvůli předpokládanému pohybu výsadkářů informovalo velení v Brně, pod které spadaly Boskovice a Letovice. Informace o výsadku se tak dostala i k obávanému komandu Herberta Kuky z Letovic, které se dopustilo mnoha válečných zločinů. Do pátrání po sovětských výsadkářích se tedy zapojili zejména okolní venkovské stráže, Volkssturm, německé i protektorátní četnické stanice a kriminální policie. Úkolem těchto orgánů bylo výsadkářům zamezit vstup do Moravské Třebové, Boskovic či Letovic a následně najít a zlikvidovat. Tou dobou, kdy vznikaly tyto plány, se výsadkáři brodili sněhem do protektorátu, čím se dostáváme k další kapitole tohoto příběhu. V pondělí 22. ledna, tedy pár hodin po výsadku, se průměrná denní teplota pohybovala mezi minus 10 a minus 5 stupni Celsia a do toho vál stálý vítr. Navíc v noci hodně nasněžilo a pokrývka dosahovala výšky až 50 cm. V těchto podmínkách postupoval terénem sovětský výsadek, který měl v patách jak místní německé obyvatelstvo, tak bezpečnostní sbory.
Po získání informace, v jaké obci se nacházejí, se vojáci zorientovali a vydali se na jih do obce Rudná. Odtud mohli pokračovat přes Březovské údolí do Svojanova a nebo se mohli vydat na Velké Opatovice. Každopádně se chtěli dostat do protektorátu, kde převažovalo české obyvatelstvo, které by je dočasně skrylo. V poledne téhož dne se němečtí četníci a členové Volkssturmu vydali pod velením svitavského četnického velitele Lonka po stopách výsadku. Stopy sovětských vojáků německé pronásledovatele zavedly až sem, do prostoru silnice spojící obce Pohledy a Křenov. V těchto místech si zastavili projíždějící nákladák, který je odvezl na západní okraj lesa. Když se Němci dostali na zmíněný okraj lesa, tak ve sněhu nalezli další vyšlapanou cestičku, která vedla do lesa, přiléhající k Janůvkám. Zde se navíc setkali s Volkssturmem z Dlouhé Loučky a Křenova a počet přímých pronásledovatelů se tak zvýšil na 40 mužů. Po chvilce došli až na zalesněný vrch severně od Janůvek, kde nalezli opuštěné tábořiště. Zde nalezli 4 sovětské celty a vysílačku, což dokazovalo přítomnost výsadku. V této době bylo již 4:30 odpoledne a začalo se stmívat, proto Němci naložili nalezené věci na sáně a vydali se zpět na četnickou stanici v Křenově. Nicméně si při odchodu z místa povšimli, že další stopy vedou stále na jih a hodlali později pokračovat tímto směrem. Ve 21 hodin dorazil na tutéž stanici komando z Letovic, které začalo pročesávat okolí Janůvek a Horní Rudné. Výsadkáři ale mezi tím postupovali stále na jih, dokud nedorazili do Horní Rudné, kde narazili na místního rolníka, který je zavedl k sobě domů. O této návštěvě se však dozvěděl starosta Arnold Niedrle, který tuto informaci předal četníkům z Moravské Chrastové. Podle něj se výsadkáři chvíli zdrželi u rolníka a poté zmizeli neznámo kam. Ve skutečnosti pokračovali stále jižním směrem, dokud se nedostali do Dolní Rudné, kde opět narazili na místního rolníka. Toho se vyptávali, zdali jsou v Sudetech anebo v protektorátu, a také si vyptávali na jeho národnost. Rolník se ale vydával za Čecha a nabídl jim dočasné ubytování v hostinci Bruno Hokla. Právě se nacházím v Dolní Rudné, kde se nacházel zmíněný hostinec. Právě tam se desetičlenný výsadek odebral v domnění, že zde naleznou dočasný úkryt. Netušili však, že jde o past. Rolník tedy vojáky zavedl do hostince a poté se od skupiny oddělil, běžel totiž za starostou. Mezitím se 8 vojáků schovávalo přímo v hostinci a další 2 stály na dvoře na hlídce. Po chvilce přišel na dvůr ozbrojený 60-letý muž, který hlídkující vojáky vyzval, aby se vzdali. Vojáci ho ale odzbrojili a začali utíkat zpátky do lesů. Informace o jejich pobytu v Dolní Rudné se opět rozšířila mezi německým obyvatelstvem a dostala se až ke starostovi, který obeznámil nejbližší četnickou stanici. Do Rudné se sjeli členové Volkssturmu z Janůvek, Březové a Chrastové, příslušníci letovického jatkomanda a celý autobus četníků z Březové. Ti všichni se vydali po stopách výsadku, ale po chvíli pronásledování odložili na druhý den. V noci z 22. na 23. ledna se výsadkářům podařilo setřát své pronásledovatele a směr svého postupu stočili na východ. Nejspíše prošli kolem dolu Anna v obci Březina a došli až do nedalekého Šnekova. Během dne 23. ledna nikdo výsadkáře nezahlédl a objevili se až večer kolem 20. hodiny. Tehdy vešli do domu Anny Sekvencové, kde se najedli. Do domu ale vstoupil jistý Arno Schlanger, kterého během návštěvy drželi uvnitř. Poté vojáci zmizeli ve tmě za Šnekovem a informace o jejich pohybu na území obce se dostala k jistému Reinholdu Haškemu, který to oznámil na křenovské četnické stanici. Díky svědectví paní Sekvencové se Němci dozvěděli, že část výsadkářů hovoří plně německy a nejspíše půjde o rodilé mluvčí. K oznámení došlo kolem půlnoci a ještě v noci bylo ve Šnekově zahájeno nové pátrání. Během toho bylo zjištěno, že výsadkáři ve Šnekově navštívili ještě rolníka Effenbergera, od kterého požadovali zásoby jídla. Ten následně četníkům sdělil směr odchodu vojáků, díky čemuž mohli pronásledovatelé postupovat správným směrem. Výsadkáři tehdy mířili do protektorátu a proto byly vyrozuměny protektorátní četnické stanice. Letovické komando tehdy začalo pátrat v lesích a přilehlých obcích mezi Jevičkem a Velkými Opatovicemi. Mezi zmíněnými většími městy se nachází tato malá obec Bělá u Jevička. Právě tato obec se stane pro naše výsadkáře prvním bezpečným útočištěm. Výsadkáři tehdy vešli do osady Malonín, kde nalezli malý obecní domek, ve kterém žili manželé František a Julie Švancarovi. Tito manželé české národnosti byli první lidé, kteří výsadkářům dobrovolně pomohli. Jejich návštěvu popsal v roce 1946 František Švancara takto. Vešli do domu, chtěli se vyspat, manželka se ptala, kolik jich je, oni řekli, že 10.
Všichni měli automat. Jeden mluvil česky. Ten řekl, že je od Brněnska a že je Čech. Všichni ostatní jsou cizí. Pro 10 lidí jsme neměli místo na spaní. Manželka uvařila čaj, dala malinovou šťávu, chleba, několik cigaret, jablka, najedli se. Něco vzali sebou. Jeden z nich stále vycházel před dům a zase se vracel. Zdrželi se do 5 hodin ráno. Odešli za dům do lesa. Výsadkáři se v tomto domku zdrželi pouze 3 hodiny a kolem 5 hodiny ráno ho opustili. Manželům Švancarovým sdělili, aby je za chvilku udali, aby neměli potíže. To sice manželé učinili, ale až později, aby výsadkářům poskytli čas k útěku. Následně odjel František Švancara na kole do Moravské Třebové do práce, kde pracoval až do 13.30. Poté nasedl na kolo a jel zase zpět. Během této cesty už na něj na protektorátní hranici čekalo 7 příslušníků gestapa, kteří ho odvedli do zdejší hospody. Zajímavé je, že brzy ráno uviděla jistá Marie Galová mezi Bělou a Březinou 7 neznámých mužů, kteří po chvíli zmizeli v lese. Nikdo dodnes neví, zdali šlo o Němce, anebo o výsadkáře. Paní Švancarovou mezi tím zadrželo gestapo v ten den dopoledne a převezlo do zdejší školy, kde ji 2 dny a 2 noci vyslýchali. V budově školy byl taktéž vyslýchaný manžel František, kterého gestapo vyslýchalo 3 dny, dokud ho neposlali do brněnské věznice v Kounicových kolejích. Během zmíněných výslechů manželé prozradili popis výsadkářů a hned na to byly v okolí Bělé uzavřeny všechny silnice a okolní lesy prohledávali příslušníci Kukova komanda z Letovic. Právě se nacházíme přímo pod kopcem nazývaným Zadní hora. V této zalesněné oblasti se 24. ledna 1945 skrýval doposud kompletní výsadek Komenský. Večer téhož dne zde došlo k přestřelce, kvůli které se skupina částečně rozdělí. V době, kdy Němci začali obsazovat okolí Bělé, bylo velení pátrací akce předáno vedoucímu 3. oddělení gestapa v Brně, Hugovi Rémrovi. Na jeho popud byl vyhlášen nejvyšší stupeň pátrací akce a během 2 dní jeho muži zkontrolovali 781 osob a 202 aut. Výsadkáře však zprvu nikde nenašli, ti totiž využili čas, kterým zajistili manželé Švancarovi a začali utíkat zpět na území Sudet. Téhož dne večer se výsadkáři pohybovali v lese mezi obcemi Běla a Březina pod kopcem nazývaným Zadní hora. Společná rojnice letovického komanda, Wehrmachtu a Volkssturmu je však na tomto místě vypátrala a spustila se přestřelka. Této akce se zúčastnili příslušník brněnského gestapa a sudecký Němec Gerhard Schrott. Tento muž byl nejlepší střelec brněnského gestapa a byl pověstný používáním americké pistole Colt 1911. Právě Schrottovi se podařilo během přestřelky kolem 18. hodiny postřelit jednoho z výsadkářů. V tu chvíli se začali výsadkáři stahovat a svého postřeleného druha ponechali svému osudu. Zraněný voják pak střílel z pistole všude kolem sebe a následně se odplazil přibližně 800 metrů podél silnice. Zbytek výsadku se mezitím rozprchnul a jeho členové začali utíkat směrem na Březinu. Ve 20 hodin a 45 minut jel kolem po nedaleké silnici lékař určený pro tuto akci, což byl lékař brněnského gestapa dr. Walter Markot. Ten z nedalekého lesa uslyšel německé volání o pomoc. Vystoupil tedy z auta a vešel do lesa, kde objevil postřeleného promrzlého muže v československé vojenské uniformě. V této uniformě také nalezl průkaz na jméno Robert Reich. Lékař mu zajistil odvoz do dříve zmiňované školy v Bělé u Jevíčka, kde si ho převzali příslušníci gestapa. Nutno podotknout, že Reich byl Žid a komunistický funkcionář výsadku a proto se lze domnívat, že byl podroben velmi krutým výslechům. Mezi jeho trýzniteli bychom našli velitele zásahu Rémra a brněnského střelce Schrotta. Zajatý Reich se druhý den lehce rozpovídal a uvedl, že součástí výsadku je 10 mužů a údajně měl uvést zkomolená jména, například Schneider měl být Schnitzer. Také jim sdělil, že výsadek disponuje pouze poslední vysílačkou. Následně byl převezen do Kounicových kolejí v Brně, kde byl dle svědectví jeho spoluvězňů v únoru zastřelen. Nicméně zpět k výsadku, který se po večerní přestřelce rozprchnul severozápadním směrem. V lesích mezi obcemi Březina a Janůvky se sešlo 8 výsadkářů, přičemž chybějícími byli zajatý Reich a velitel štábu Čerepenko. Ten totiž během ústupu spadl do hluboké jámy s vodou a přečkal tam noc. Po ústupu již údajně nevěděl, kam se jeho jednotka poděla a proto se vydal hledat jinou partizánskou skupinu. Zbývajících 8 vojáků se po setkání u Janůvek vydalo směrem na nedaleký Křenov. Kolem 5. hodiny ráno objevili němečtí dělníci cestou do práce stopy vedoucí kolem těžební šachty.
Tuto informaci získal ve stejný čas i Volkssturm, který okamžitě vyhlásil pohotovost a v okolí lesa se začali sjíždět gestapáci, vojáci a četníci. Do této závěrečné akce byl povolán i český četník a psovod Emil Chytil, kterého brzy ráno dovezli autobusem do Janůvek. Ten popisoval celou situaci a mimo jiné uvedl, že na místě byli i ozbrojení němečtí civilisté. Stopování výsadkářů se také účastnil místní pytlák, který perfektně znal okolní terén. Přibližně 40 mužů, včetně Chytila, se tedy vydalo po stopě, která je vedla severovýchodním směrem na přední Arnoštov. Stopy je vedly po několika kilometrové trase, která vedla většinou přes lesy a několikrát přebíhaly přes silnici. Jednou dokonce nalezli ve sněhu vedle stop otisk pistole a jednou otisk sovětského samopalu. O něco dále pak nalezl příslušník německé bezpečnostní služby sovětskou dýku. To byly jednoznačné ukazatele, že jdou správným směrem. Nyní se nacházíme v lese nazývaném Kraví hora v předním Arnoštově. Právě jsem se kolem 1:30 dostali němečtí pronásledovatelé, kteří do lesa vyslali českého četníka Chytila. Ve zmíněném prostoru došel Chytilův pes až k hustému podrostu, do kterého začal štěkat. Některý z Němců poslal do zmíněného podrostu dávku ze samopalu, ale nikdo palbu neopětoval. Proto jich velitel vyslal do lesa českého psovoda Chytila společně s jedním Rusem v německé uniformě. Nejspíše šlo o dříve zajatého sovětského vojáka. Tato dvojice došla až na malou lesní cestu uprostřed hustého porostu. Zde začal po psovi někdo střílet a proto se stáhli zpět. Ostatní pronásledovatelé mezi tím les obklíčili a po hodině začali kruh postupně zmenšovat. Po chvíli si jeden z Němců povšiml sovětského vojáka v houští a spustil na něj palbu z československého kulometu ZB-26. Okamžitě se do zmíněného prostoru spustila další palba z pušek a samopalů a dokonce bylo vrženo několik ručních granátů. Starosta předního Arnoštova Rudolf Letfus, kterému tento les patřil, uvedl, že střelba byla dobře slyšet i v obci. Po ukončení zběsilé střelby do lesa vkročili první Němci, kteří na místě nalezli těla sovětských výsadkářů. Podle tehdejších německých zpráv a svědectví postupně vytáhli 6 těl a jeden z výsadkářů byl těžce zraněn. K němu měl přiběhnout onen ruský voják a začít ho vyslýchat. Celá závěrečná akce měla trvat přibližně 3 hodiny od 13:30 do 16:30. Boj byl popsán ve zprávě dříve zmíněného četnického velitele Skřenova, který uvedl. Nyní prý ze všech stran postupovali SD oddíly z Letovic a Brna, jakož i četnická škola ze Zábřeha. Pracovali ručními granáty z vrchu skály. Parašutisté se prý houževnatě bránili, podlehli však nakonec přesile. Po stopách zraněného výsadkáře jsme se vydali na křižový vrch Moravské Třebové, kde se nachází městský hřbitov. Právě zde by měl být pohřben jediný přeživší závěrečného boje. Zraněného výsadkáře po rychlém výslechu naložili na saně a odvezli na Křinovskou četnickou stanici, kde se mu dostalo poměrně slušného zacházení. Svědci hovoří o tom, že zraněný byl oblečen v sovětské uniformě a hovořil plynně česky i německy. Na základě toho se mnozí později domnívali, že šlo o velitele výsadku Gustava Schneidera. Nicméně zaznamenáno, že těsně po střelbě naříkal rusky, což by mělo poukazovat na jeho rodnou řeč. Z četnické stanice byl převezen do nemocnice v Moravské Třebové, kde byl přijat pod jménem Nikolaj Ivanov. Druhý den ho přijelo do nemocnice vyslýchat gestapo z Lanškrouna. O necelý měsíc později, 20. února, zraněný výsadkář v nemocnici na svá zranění umírá a měl být údajně pohřben na křížovém vrchu v Moravské Třebové. Dlouho se nevědělo, kdo zraněným vojákem byl, ale na základě dřívějších zpráv se předpokládá, že šlo o staršího radistu Nikolaje Vasilieviče Rudova. Padlí výsadkáři byli druhý den přesunuti na okraj lesa, kde byli zdejšími polskými pracovníky pohřbeni do hromadného hrobu a starosta obce poté označil místo pohřbení. Smrtí Nikolaje Rudova a smrtí Roberta Reicha v únoru 1945 tak definitivně končí výsadek Komenský, ale nyní se podíváme, co se dělo dál. Určitě si vzpomínáte na ztraceného výsadkáře Ivana Čerepenka. Ten se během přestřelky u Běle záhadně ztratil a nikdo netušil, kde se nachází. Němci však z více zdrojů věděli, že výsadkářů má být 10 a proto po něm ustavičně pátrali. Čerepenko se ale mezi tím vydal do dnešního Olomouckého kraje, kde ho čeští obyvatele odkázali na partizánskou skupinu v okolí Bouzova. Cestou zpátky směrem na Moravskou Třebovou měl potkat neznámého strážmistra, který mu poskytl svoji baterku a cigarety. Svůj úkryt nakonec nalezl počátkem února v osadě Hraničky u Vranové Lhoty, kde ho ukryl na svém seníku bývalý legionář Jan Frodl.
V této osadě se o něj staralo několik českých rodin, které mu poskytli jídlo, nocleh a zejména zdravotní péči. Když 2. února dorazil, tak byl ve velmi zbíračeném stavu a měl silně omrzlé nohy. Prsty na jeho nohu již nešly zachránit a proto mu je místní lékař pomocí chromovaných nůžek amputoval. Tyto nůžky jsou od roku 1961 součástí sbírky Vojenského historického ústavu Praha. Během svého pobytu v Hraničkách měl navázat a udržovat kontakt se sovětskou partizánskou skupinou Jermak. Zde měl také navázat vztah s jistou Bronislavou Mackovou, která se později stala hlavní vypravěčkou jeho příběhu. Po skončení války Čerepenko odletěl zpět do Sovětského svazu a na dlouhou dobu se po něm slehla zem. Během 50. let se do pátrání po tomto muži vložil učitel František Továrek z Jevíčka, kterému se podařilo pomocí československých a sovětských sdělovacích prostředků Čerepenka vypátrat. Ten v květnu 1960 přijal pozvání a dorazil do míst svých válečných útrap. Tato místa navštívil celkem 3x, a to v letech 1960, 1965 a 1985. Během svých návštěv většinou mlčel, na spoustu dotazů neodpovídal a nechával za sebe mluvit spíše Bronislavu Mackovou. Předpokládá se, že byl po válce uvězněn a při návštěvách nesměl svobodně hovořit o tehdejších událostech. Kvůli jeho mlčení se tak dodnes neví, jak k jeho oddělení od skupiny přesně došlo a zdali šlo o náhodu anebo o dezerci. Tato otázka však zůstane navždy nezodpovězena. Výsadek se v roce 1985 dočkal i své rekonstrukce, kdy studenti Vojenského gymnázia z Moravské Třebové provedli co nejpřesnější rekonstrukci pohybu výsadkářů v terénu. Po válce byla na místo hromadného hrobu umístěna pamětní deska, která byla věnována tehdy anonymním výsadkářům. V roce 1965 byla po zjištění některých jmen deska vyměněna za novou a 9. května 1970 byl k desce připojen žulový pomník. Na závěr této epizody jsme se přesunuli ke zmíněnému pomníku v Předním Arnoštově. Tento pomník zde zůstává jedinou připomínkou tragických událostí z ledna 1945. Video s předstihem a včetně všech bonusů naleznete na platformě Hero Hero a jednorázově můžete moji tvorbu podpořit na Revolutu. Odkazy naleznete v popisku videa. Pokud se vám video líbilo, tak ho můžete podpořit lajkem a pokud chcete sledovat více takových videí, tak klikněte na tlačítko odebírat. Pokud vás příběh zaujal, tak si určitě pořiďte knihu Jitky Gruntové Smrt v týlu nepřítele, kde naleznete o dost více informací. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, jak zde na YouTube, tak na Hero Hero. Díky nim můžu i nadále připomínat tyto zapomenuté příběhy. Děkuji.